A vůbec, já bych se teďko jako nebavil moc o nějakých sexuálních aktivitách, chat. I kdybych totiž pokračoval v této konverzaci, tak by se ještě mohl třeba nějak nepříjemně vybarvit jako pan Ferry. Oh, počkej, moment. Špatný výběr slov. Boys, tak jsem to nemyslel, tak jsem to nemyslel. Myslel jsem jako, píča. No, každopádně.